Dobrý večer, děkuji za pozvání a já bych možná první zkusila bez mikrofonu. Myslíte, že to půjde? Jo, kdyby cokoliv bylo, tak se ozvěte. Ono to tak bude možná lepší, že budu mít v ruce jenom to ukazovátko. Před sebou vidíte osnovu, podle které budu mluvit. To je vlastně připravované na základní otázky, které zde byly položeny, ale ráda zodpovím další detailní dotazy. Mám tady více folií, takže zkusím projet, aby jsme měli takový ten první přehled a pak jste se měli na co ptát. Před sebou vidíte seznam organizací, které hlídají kvalitu potravin v České republice, abyste věděli vlastně, když bude jakýkoliv problém, s jakým problémem, na koho se obracet. Všechna tato data jsou snadno dohledatelná dneska na internetu, nejsou žádným tajemstvím a proto jen skutečně stručně máme tady státní zemědělskou potravinářskou inspekci, státní rostlinolékařskou správu, veterinární správu, obchodní inspekci a krajské hygienické stanice. Takže to jsou všechny ty základní organizace, na které se můžete obracet, možná úplně nejčastěji a nejdůležitější ta státní zemědělská a potravinářská inspekce. A na to se obracíme v případě, že prodej potravin s prošlým datem použitelnosti, nehygienická situace vlastně v jak prodávajícího nebo v prodejně a tak dále. To jsou ty základní instituce a teď, co je důležité, ochranné známky, podle čeho poznat kvalitu potravin. A já to zhrnu, ale teď jenom ten základní přehled. Česká biozebra, je to samozřejmě tady tato biozebra, tady ta nahoře tu kreslili jenom děti pro výuku. Co to znamená? Je to značka českých biopotravin, která by měla být na všech českých biopotravinách, ale postupně může být v některých případech a nahrazována tady touto značkou, která označuje biovýrobky v Evropské unii. Tuto značku můžou mít všechny biopotraviny, které se zde prodávají a obsahují více jak 95% složek je v biokvalitě. Jak vidíte, ty potraviny můžou ještě k tomu, nebo musí vedle toho mít označení, že jsou zemědělská produkce v zemích EU, anebo zemědělská produkce mimo EU. Takže jsou to všechny biopotraviny prodávané v rámci EU a buď vyrobené zde, anebo mimo. Fairtrade je světově nejznámější označení značka pro etický původ. Je to značka, která je založená na podpoře drobných pěstitelů, na férovém obchodě, má obrovsky dobré jméno například v sousedním Německu. U nás jsou tyto výrobky často poměrně dost drahé, ale to z jediného důvodu, že se jich neprodává tak velké množství. Takže v okamžiku, kdy začneme více nakupovat, doufejme, že ta cena půjde dolů a budou dostupnější pro zase více z nás. A potom tady mám třetí nejdůležitější značku Klasa. Toto je značka, národní značka kvalitních potravin by to měla mít. Uděluje se od roku 2003 kvalitním českým potravinám a propůjčuje se na 3 roky. Co to znamená kvalitní česká potravina? Je to to samé, co zdravá potravina? Bohužel není. Tady ta Klaso značka z mého pohledu je celkem dost zbytečná a je to taková nějaká vymyšlená nálepka a jediné, co sleduje, jestliže ten daný výrobce, ano, jedná se o potraviny z České republiky, původu u nás, ale tam jediné, co ta značka sleduje, jestli jsou to teda české potraviny a jestli to, co je na tom obalu, odpovídá tomu, co v té dané potravině je. To je všechno. Tam může být i nezdravé složky, tam může být to složení nevhodné zdravotně a je to celkem jedno. A uvidíme to hned v následujícím příkladě, že vlastně tato Klasa značka nemusí vůbec znamenat tu kvalitu. Takže já jako spotřebitel určitě nevyhledávám nějakou klasoznačku, ale vyhledávám spíš už kdyby teda tak výrobky lokální, biopotraviny a fairtradeové potraviny. A tady mám tři folie, tři příklady z posledních D-testů vlastně potravin, abyste si dokázali uvědomit, jak to vypadá. Takže majonézy, D-test majonéz. Podle oborové normy z roku 59 majonéza byl vlastně směs oleje vajec, kdy bylo minimálně 8 žloutků na kilogram majonézy. Bohužel, tato norma byla zrušena nynější vyhláškou z roku 2001, která říká, že majonézy jsou studené ochucené omáčky obsahující vaječné žloutky, kdyby měl stačit 1 žloutek v kilogramu majonézy. To jsme klesli s kvalitou, ale ani to nestačilo. Podívejte se, že když se testoval D-test, tady máme 12/2012, tak majonéza s značkou Klasa neobsahovala ani 1 žloutek. Dokážete si představit, z čeho byla já? Ne, já bych doma majonézu bez žloutku teda neudělala kilo majonézy. Ale jim se to nějak dařilo. Takže tady vidíte jako jednoznačně třeba, že i ta značka Klasa nemusí být. Nebyla to ona samotná, bylo jich tam více takovýchto majonéz.
takzvaná light majonéza, kterou někteří zase potravinářští výrobci vlastně udávají jako zdravější výrobek a tak dál, což já zase s tím naprosto nesouhlasím a light výrobky bych nikdy nevyhledávala. Tak ty light majonézy, tam místo tuku převažuje voda a pohromadě je drží škrob a chemické látky. Přitom vyrobit si jednoduchou majonézu doma není vůbec problém a dokonce i kdyby člověk chtěl dietnější majonézu, může nadstavit nadlehčit tučnějším jogurtem, zakysanou smetanou, čímkoliv. Tady to je výsledek testu majonéz. Ještě se podívejme stejně, když jsme u těch majonéz, podívejme se na rozdíl mezi vejcem z konvenčního chovu a biochovu. A tady vidíte, že je to úplně jednoznačné. Zdravé slepice snáší vejce s významně vyšším obsahem prospěšných látek a nižším obsahem potenciálně méně výhodných látek. Konkrétně ty biovejce mají až 7x více beta-karotenu, o 2/3 více vitamínu A, 3x více vitamínu E, 2x více omega-3 mastných kyselin, naopak o 1/3 třeba méně cholesterolu, o 1/4 méně nasycených tuků. Takže to je ještě další rozdíl živy. Zelí, D-test 2/2013. V čerstvém stavu se kysané zelí v normálních obchodech nedá koupit. Výrobci do něj přidávají konzervanty, sterilují ho teplem a tím ho připravují to základní, což je vitamin C a probiotika. To je to základní, proč to zelí bychom měli kysané jíst. A teď se podívejte, jak to dopadlo. Ve 3 z 21 výrobků nenašli vůbec žádný vitamin C. Jen 1/3 kysaného zelí obsahovala probiotika. To jsou děsivé čísla. Jediné pozitivní tam bylo, že tam byl vitamin K teda v těch zkoušených vzorcích, aspoň ještě to. Mají výrobci pravdu, když se odvolávají na obleh, na nějakou staročeskou recepturu a tak dál? Pravděpodobně nemají. Podívejte se, podle 60 let staré normy, které tady číslo, pro kysané zelí z roku 1953 nebylo přípustno kromě soli, kmínu a cibule používat žádné jiné přísady, žádné chemikálie. To bylo staročeské zelí. Jak to vypadá dneska? Dneska to vypadá tak, že máme od roku 1997 zrušen vlastně tady tento zákon a je povolen přípustné, aby přidávaly se chemické látky, konzervanty do zelí. Takže veškeré ty dneska kysané zelí obsahují nejrůznější chemické látky, jak to vidíte, bělící konzervační čidla, ocet, kyselina mléčná a tak dále. Je to tam běžně sorbant draselný, benzoan sodný, disiřitan sodný a odpovídá to dnešní vyhlášce, je to v pořádku z dnešního pohledu. To, že se zase snížila jako oficiálně kvalita, za to nemůžeme. Zmrazené filé a filety s titulkem HNE klamání a podvádění, je to DTS 11/2012. Takže tam se vlastně výrobku se prodávala, litr vody jste platili za 82 až 208 korun, protože ty filety a filé jsou založeny především na vodě. Jak je to možné? V případě, že není na tom obale uvedeno sea frozen, neboli česky zmraženo na moři, tak to probíhá tak, že ty ryby se zmrazí, zmrazí se v nějakém obrovském kvádru na tom moři, tento kvádr nějaký se převeze do té, na pevninu, vlastně do továrny zpracující ryby, tam se rozmrazí, chemicky ošetřují tyto ryby, nejčastěji namáčejí ve fosforečnanových vlastně lázních a díky tady této chemickému ošetření ty ryby nasakují vodu. A oni nasakují velice dobře, jak vidíte tady zlatá ryba pro zpracovatele je sladkovodní pakas, který dokáže vsáknout až přes 40% vody. A to je jenom ta voda vevnitř, on má ještě na povrchu, že jo, je tu zmraženou vodu. A teď co se stalo? Metodický pokyn z roku 2009 nařizuje, že kontrola může sledovat jenom, kolik vody vykape z toho kapasy, z té ryby, když ji rozmražujete. Ale ta, co je vevnitř držená těma chemikéliema, tak na to nemá právo jako šahat ani kontrolovat víceméně. Takže zase nový pokyn a nic s ním neuděláme. Je to v pořádku takhle podle těch nových pokynů od roku 2009. Jak vidíte, méně než 50% masa bylo v 5 z 22 testovaných výrobků nakonec. Což jako je fakt drahé. To jsou jenom tři příklady, které by asi tady, kdyby byl tady kolega, určitě dokázal ještě lépe vysvětlit. Já jsem vybral ty tři základní příklady z té poslední doby, jak to vypadá s kvalitou potravin v supermarketech. Aditiva. Proč se přidávají aditiva do potravin? Aby potraviny vydržely lépe, třeba, ale taky, aby vypadaly hezčí. Aby chutnaly lépe, když už nic v nich nechutná, přidávají se látky, které se procesu zpracování potravin vlastně zlikvidují, tak se znovu dodávají do těch potravin. Otázka v jaké míře a v jaké komplexnosti. Máme tady nějakou vyhlášku Ministerstva zdravotnictví, podle které se upravují. Co je zajímavé vědět, že potraviny dovážené do naší země ze zahraničí mohou obsahovat přidatné látky,
které u nás nejsou ani schválené. Takže takto se k nám třeba dostávají aditiva geneticky modifikovaná. Hned se k tomu dostaneme. Proč je dáváme, jak už jsem říkala, aby šunka byla víc růžová, aby rajčatový kečup chutná rajčatově, když tam příliš mnoho rajčat není, aby vydrželi delší dobu potraviny. Zcela jistě bychom se bez velkého množství aditiv dokázali obejít. To jsou ty aditiva, aby něco bylo růžovější, když to není růžové a podobně. Například bujonové kostky. Přemýšleli jste, z čeho se skládají? Člověk by si myslel, že ze zeleniny a masa. No, po případě jednoho či druhého. Takže skutečnost je taková, že sůl je 50 až 60% bujonových kostek. A k ní je glutamán sodný 10 až 15%, to je látka zvýrazňující chuť. Že jak vidíte, naprostá většina té kostky je vlastně jenom sůl s chemickým aditivem. Ten základ je tam minimální. Tady máte seznam aditiv, které mohou být geneticky modifikované. A nemáme šanci v podstatě sledovat všechny tyto aditiva. Moje jediná cesta, nebo to, co říkám, téměř nikdo z nás nemá tolik času, aby jsme si pročítali seznamy úplně všech aditiv a učili se je nazpaměť a potom v obchodě strávili ještě třikrát víc času než dneska. Takže podle mě jediné řešení, jak vlastně se vyhnout na maximu těchto aditiv a jak vyřešit tuto situaci, je maximálně upřednostňovat přirozené základní potraviny a z těch si vařit jídla. Jako v okamžiku, kdy budeme vyhledávat mezi průmyslově upravovanýma potravinama, polotovarama a sledovat ty aditiva, tak se dostaneme do šíleného stavu štvanců, kteří vlastně zjistí, že stejně nemůžou mimo těch základních potravin téměř nic nakoupit. Takže to je moje taková odpověď, jak se tomu vyhnout. Teď, proč se zajímá do výživu? Proč je výživa tak strašně důležitá? Já uvádím základní příklady a teď o zdraví. Takzvaná chronická onemocnění jsou příčinou nemocnosti a úmrtnosti 7 z 10 případů. Naprostá většina dospělých má nějaké chronické onemocnění. Mnozí dospělí jsou díky tomu té chronické nemoci omezováni v některé ze svých běžných činností. Takže to není nic lákavého. Jaké jsou příčiny chronických nemocí? A ty jsou úplně jednoznačně 4, na tom se odborníci shodují. Je to nezdravá strava, nedostatek pohybu, kouření anebo nadbytek alkoholu. A teď co se děje, jestliže půjdete s lékařem s jakoukoliv chronickou nemocí? Budete léčeni symptomaticky. To znamená, dostanete léky, které potlačují projevy té chronické nemoci. Když to bude vysoký krevní tlak, dostanete antihypertenziva, které snižují krevní tlak. Když to bude vysoký krevní cukr, dostanete antidiabetika, které snižují hladinu krevního cukru. Když budete mít vysoký cholesterol, dostanete statiny, léky snižující hladinu cholesterolu. To jsou všechny léky, které potlačují ty příznaky té nemoci. Na určitou dobu tu nemoc zastaví, zakonzervují, vlastně můžou být krátkodobě prospěšné, když se vám sníží vysoký tlak, ale nemůžou vyřešit tu nemoc. Co může vyřešit? To by byla kauzální terapie těch nemocí a ta by se dala řešit jenom těma příčinama. A tam na tom prvním místě je ta výživa. Proto si myslím, že je tak strašně důležitá. Podívejte se na příklady. Kdybychom vzali zdravou výživu, pravidelný pohyb, nekuřáctví, tak bychom mohli snížit výskyt diabetu dospělých o 90%, střevní cévní nemoci o 80% a rakoviny o třetinu. Tak to nepůsobí žádné léky na světě samozřejmě. Tak, výživa a schopnosti. Tady mám příklad, který uvádím často u studentů, vlastně vyzkoušený ze školy ve Velké Británii. Zlepšení výživy studentů po vyloučení aditiv z potravy a zavedení zdravých svačin, ovoce, zeleniny vedlo ke zlepšení testu z anglického jazyka z 23 na 64%. To jsou výsledky, které by uvítali všichni pedagogové, rodiče i studenti. Jo. A my ty děti jako zkoušíme s nimi dělat všechno možné, jenom jim nedáme to lepší jídlo, naopak do škol zavádíme prodej sladkosti a automatu a tak dále. Takovýchto studií je celá řada, dá se to snadno vyhledat, je mám jenom jako příklad. Další příklad, vztah výživy a chování. Mnoho studií z výchovných zařízení vlastně zjistilo dramatický pokles násilnosti poté, co zase těm jednotlivcům byla dodána kvalitnější strava. Takže moje teorie je to, že základ ve školách nejenom, aby jsme zajistili zdraví dětí, ale také zlepšili jejich chování, zlepšili jejich akademické výsledky, je třeba zlepšit stravu na prvním místě. No, to si myslím, že o tom už není vůbec diskuze. Teď, co je nejlepší jíst? Zelenou dietu, vajíčkovou nebo jakoukoliv jinou nesmyslnou dietu? Určitě ne. Jaké jsou možnosti? Víte, co je tady tohle? Výživová pyramida. Tady tato, vlevo,
To je z roku 1974 ze Švédska. Je to první výživová pyramida, která byla nakreslená a jednotlivé země využili jako inspiraci a sestavili další pyramidy. V průběhu těch let se postupně ta výživová doporučení měnila. V České republice v roce 2013 pořád ještě platí tato pyramida, která, jak vidíte, s tou švédskou historickou v podstatě nemá žádné rozdíly. Co se mi nelíbí, takže jsem v loňském roce se pokusila něco změnit. Tady vidíte tzv. Mike Leif, který je ze Spojených států amerických a před 2 lety byl zveřejněn jako státní doporučení v USA. Mně se tento Mike Leif moc líbí, je rozdílný na místo základu v obilovinách, který je té výživové pyramidě. Vidíte, že tady půl talíře je ovoce a zelenina, jsou tady bílkoviny, obiloviny a ještě přidané mléčný výrobek, což teda nezávislí výživáři jako já okamžitě také kritizovali. A teď se podívejte od toho My Plate, asi za půl roku byla zveřejněna tady od Harvardovy lékařské fakulty Healthy Eating Plate. A tady už ta sklenička s těma bílkovinami, s tím lékem není, už je to v bílkovinách. Navíc tady máme tekutiny a tuky. Na základě těchto doporučení jsem sestavila loni na podzim zdravý talíř, který to všechno zahrnuje dohromady a který se tady snažím předávat a je na mých stránkách ke stažení vlastně na podobě A4, můžou si ho děti vyplňovat a tak dál. Takže už vím, že se v mnoha školách začíná používat, stahuji ho na interaktivní tabule, používají a tak. Podobně, vrátím se. Já jenom doplním, že tady je k dispozici potom mezi našimi materiály k rozebrání. Děkuju. Takže, jak vypadá ten zdravý talíř a co doporučuji jako výživová doporučení? Doporučuji půl talíře té ovoce, zeleniny, čtvrt talíře obiloviny, čtvrt talíře bílkoviny, mezi tím zdravé tuky. Jaké jsou ty pravidla? U té pyramidy, když jste chtěli dodržovat zdravou výživu podle pyramidy, potřebovali jste vědět, kolik porcí z které skupiny máte konzumovat a jak velká která porce je. U tohoto talíře nepotřebujete znát počet porcí, velikost porcí, ale vlastně jenom podle toho talíře, podle té grafiky si svůj vlastní talíř rozdělit na ty čtvrtky a s tím, že když ovoce nebudete mít k hlavnímu jídlu, bude na svačinu, tak ty zbývající 3/4 se rozdělí do třetin podle toho talíře a v rámci jednoho dne vlastně se k tomu talíři dostanete. Takže není třeba nic speciálně propočítávat a zdravá výživa znamená dodržení zhruba těchto poměrů a dál už ten konkrétní výběr potravin je na každém člověku, na jeho chutích, konstituci, vlastně zvycích potřeba. Třeba u těch bílkovin, to, co já vyčítám té pyramidě, je oddělené na třetím patře oddělené znázornění masa skupiny a mléka skupiny. A to vlastně naznačuje, jak kdyby jsme všichni proto, aby jsme byli zdraví, museli konzumovat denně maso a mléko. To není pravda. Na světě jsou miliony lidí, kteří nejedí z nejrůznějších důvodů maso, anebo miliony, které z nejrůznějších důvodů nekonzumují, anebo dokonce nemůžou konzumovat mléko. A přesto jsou perfektně zdraví. Takže o to nejde. My musíme jíst bílkoviny, aby jsme byli zdraví. Ale ne maso nebo mléko, to je na nás. Kam asi je, kdo poskládáme. Takže vidíte, já tady dávám ten prostor, je tady třeba napsané bílkoviny, dobré mohou být bílkoviny ze ryb, luštěnin, ořechů, zakysaných mléčných výrobků, vajec, masa. Většině z nás větší rostlinné bílkoviny, ale vybírejte dle své chuti a životní filozofie. Takže tady ten talíř dává daleko větší svobodu, aby ten člověk si to sestavil, jak se mu hodí. Tady jenom příklad, jak by se změnil ten jídelníček, kdyby jsme podle zdravého talíře šli. Takže určitě ne tohle, což je asi dneska typičtější. Tohle je takový ten příklad třeba toho zdravého talíře, jak by mohl vypadat konkrétního jídla. Tak. A teď plýtvání potravinami, to jenom velice stručně, protože mám tady jenom, bylo to v tématech, tak jsem to poctivě zařadila, netušila jsem, že tady bude odborník. Takže jenom stručně. Asi třetina světové produkce se vyhazuje. Nevím, vy pak upřesníte ty čísla, tohle je jenom úplně základy. 90 milionů tun potravin, což jen v Evropě, což je jídlo v hodnotě přesahující 100 miliard euro. To jsou děsivé čísla, nejvíce se plýtvá právě obyvatelé Evropy, Severní Ameriky, až 300 kg ročně plýtváme. A jídlo, které se během 12 měsíců vyhodí v Evropě a Severní Americe, by 3x nakrmilo hladové světa. Já se také často setkávám s výtkou, že biopotraviny jsou drahé a nikdo na ně nemá. Bavili jsme se minule na besedě s Honzou Zemanem, z biopekárny Zemanka jsem byla, a přesně o těchto číslech. Zhruba 25 až 35% potravin plýtváme. Přitom biopotraviny jsou průměrně dražší o 20%. Takže je to jenom o tom nastavit si jiné hodnoty a my se do té ceny vlezeme i s těma biopotravinama, naprostá většina z nás. Tady je zajímavá informace, ve Spojených státech je jenom třetina potravinářských odpadů využita.
Jo. Všechen odpad téměř končí na skládkách a přitom 14% Američanů trpí hlady. Tady vidíte, jak vlastně se vyhazuje, to jsou veškeré to, co se vyhazuje a nejvíce jednotlivci, residential, 44% vlastně z tohohle, restaurace kolem 20% vyhazují. Proč plýtváme potravinami? Reklama, kupte si 3 výrobky za cenu 2, jo. Pojďte a nést se na bufetu, kolik sníte. Tohle jsou všechno z mého pohledu extrémně nezdravé praktiky, nezdravé reklamy a nemělo by to být vůbec podporované, jako se to nelíbí. A tohle se mi líbí Food Waste Pyramid, jak vlastně nějaké to řešení, jak omezit. Tak na prvním místě samozřejmě snížit svoji tu spotřebu, nenakupovat více, než skonzumujeme. Vážit si těch potravin. Jestliže nemůžeme my skonzumovat, co jsme koupili, snažit se nakrmit lidi, kteří potřebují. Předávat potravinové bance jiným skupinám. Snažit se nakrmit zvířata, které potřebují. Některé zbytky potraviny je možné předat zvířatům. Až na dalším místě je vlastně takové to kompostování, nebo vlastně snažit se využít ty odpadky. A úplně na posledním místě by bylo to samotné vyhození potravy. Tak, a teď ještě kvalita versus cena. Kvalitnější potraviny. Proč je kupovat? Chutnají lépe, o tom není vůbec diskuze. Jsou připraveny s ohledem k ochraně půdy, živočichů a nás člověka. Jejich pěstování je šetrnější nejenom k životnímu prostředí, ale ke zdraví těch lidí, kteří ty potraviny pěstují, chovají, ke zdraví nás. A dlouhodobě jsou základem pro zajištění zdraví, kondice, výkonnosti, také nás všech. Kvalitní cenově přijatelné potraviny, kde můžete získat? Na prvním místě domácí příprava. Jako každý člověk jsem přesvědčena o tom, může alespoň něco dělat, ať už je to naložit si zelí na zimu, pěstovat klíčky, aby měl něco na sypání na chleba, snažit se, jakkoliv teď zrovna připravuje a dokončuje článek pro svůj blog na aktuálně jídlo místo trávy, začít pěstovat na místo našich sterilních trávníků potraviny kolem baráků, anebo ve městech. Je to obrovský trend, který jde ze Spojených států, v Anglii jsou vestičky, které už takhle přetvářejí své okolí a je to úžasná věc a moc se mi to líbí. Nakupovat přímo s farem. Spousta lidí mi vyčítá, v těch speciálních bioprodejnách je to všechno drahé. Kam sežeňte si farmáře ve svém okolí, sežeňte si někoho, kdo koho znáte, kdo pěstuje, chová. Jeďte k těm lidem, nakupujte ve větší množství, nakupujte na farmářských trzích, uskladňujte potraviny. Tohle všechno jsou vlastně cesty, jak se k tomu můžete dostat levněji, kvalitněji. Máte tady biospotřebitel.cz, to je organizace, která informuje o biofarmářích, hlavně má přehled a na jejich stránkách můžete získat také zajímavé tipy. Tak. To je z mé stránky všechno, děkuju za pozornost a předám slovo. Přesně, minutku, my to jenom tady přehodíme. Tady vás nechám.